Na Joštově ulici v Brně pokračuje rekonstrukce kanalizace, která bude dokončena v srpnu. Tramvajovou linku číslo 4, která normálně po Joštově jezdí, nahradí mezi zastávkami Náměstí Míru a Česká autobusová doprava. Novinkou bude odstavná kolej pro historickou tramvaj, kterou dělníci vybudují před lékařskou fakultou. V závěrečné fázi stavby budou vybudovány veřejné toalety a vysazená alej listnatých stromů. Celková cena stavby je 195 milionů. Z toho 95 milionů zaplatí Evropská unie. Štěpí, můžem? No. Štím. Vážilka? No. Nemůžu se mít natáhnout. Už to mám na doraz.